Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Jak můžete vidět, další závod bude Monako. Podíváme se, jestli nějaké upgradey nám nedošly, nejsem si úplně jistý. Tady nám došlo něco, OK. Můžeme investovat tady někam dál, nemáme na to prostředky. Takže bohužel a momentálně tady nic se neděje. No, došel nám teda jenom ten jeden upgrade. Takže páni teda žádná další akce momentálně, takže my jdeme rovnou do závodního víkendu. Dámy a pánové, můžete vidět, bude krásný slunečný víkend. Každý trénink, kvalifikace, závod bude naprosto bez mráčku, jestli nám to tady potvrdí Rosnička, je tomu tak. Takže uvidíme krásný sluníčko na obloze. Jo, takže podíváme se tady, jak jestli některý týmy trošku víc. Haas se vylepšil brutálně. To klobouk dolů teda. Zatímco Alfa Tauri úplně zaostává za ostatními. A no, ty top týmy by se konečně měly probrat. Jako vůbec nic jako nedělají, nevím proč jim tak dlouho trvá, jestli se soustředí víc na tu výdrž, ale nevím, přijde mi to docela jako kravina. No a pak můžete vidět třeba ten Haas, ten úplně, no byli poslední, v Kataru byli nejhorší tým a teď jsou pátý, takže ti tady předvádí obrat a to ještě ani nejsme v polovině sezóny. Uvidíme, jestli budou v Monaku bojovat nějaké lepší příčky, podíváme se, jak jsou na tom konkrétně. Aerodynamika jsou před námi. Stejně taky šasí, ale jenom těsně a myslím, že motorově furt vedeme, je to tak, motorově na tom nejsou úplně reálně, ale Haas se teda trošku připojil do toho souboje. Každopádně teď nás čekají tréninky. Dámy a pánové, jak můžete vidět, tréninky jsou za námi. Máme skoro 2000 bodů, takže investujeme a vzhledem k tomu, že jsme furt vysoko, tak si myslím, že určitě můžeme zase zainvestovat do výdrže součástek. Okay, co jsme potřebovali? Energy store, máme ho nebo nemáme? Nemáme, a ten potřeba, tak ten dáme. 3 ještě jsou tady, které nemáme na úrovni 2. Okay, co dál je docela na hraně, jako elektronik je docela v pohodě. Ten ice, a to už myslím mám. Heat. Asi turbo, to už myslím mám taky. Co můžu? Můžu heat a tohle, tak dáme ten heat. A nedáme, nemám na to prostředky. Kronotroniky ne, tak dáme tu kinetiku asi. Asi jo. Dejme to tam. A budeme asi první, to tak vypadá. No. Z mého pohledu to bude vlastně dost podobné, jak jsme měli Monako v minulé sezóně, co jsem startoval pole position a vyhrál jsem. Teď máme ještě k tomu mnohem lepší auto, takže předpokládám, že teď to bude úplná pohodička. Si myslím, že pole position ještě s větším rozestupem, než bylo v minulé sezóně. Jo, tady to mám posunutý, tak. To já si dám vždycky jenom nižší úroveň na tréninky, protože tam některé ty programy jsou zbytečně náročný, když to mám na vyšší obtížnosti a fakt někdy to prostě chce po mně, abych vzal nějaký nesmyslný čas, který v životě v kvalifikaci nezajedu a i tak bych startoval první. Takže tady vždycky si to takhle snižím na tréninky, potom to na kvalifikaci a na závod dám zpátky na normální hodnoty. No a teď nás teda čeká kvalifikace a já očekávám, že neměl by to být nejmenší problém a tady očekávám pole position. Dámy a pánové, blížíme se do konce prvního kola v kvalifikaci. Tady jsem to neprojel ideálně. To určitě nebylo ideální kolo, mohlo to být o hodně lepší. I tak jsme první. Schumacher zatím pátý a za Gaslym to taky nebylo dobrý kolo. Schumacher musí zabrat, měli lepší výsledky v kvalifikaci.
Pozor, tady jede Mercedes, který nechce zpomalit a to jsem právě udělal. Ale to byl dost možná Hamilton, takže to je asi v pohodě. Ten už kolo zajel. No každopádně... myslím, že závod bude trochu nudnější. Takže si pro vás připravím takovou menší specialitku a tím, že vám ukážu celé kolo v kvalifikaci, tedy to moje nejrychlejší. Tedy předpokládám, že to bude to moje nejrychlejší, to následující kolo, které zajedu, tak vám ukážu celé a téměř bez komentáře. Dámy a pánové, můžete vidět, máme tady konec kvalifikace a obrovské zlepšení. Je to pole position. Qualifying finished. It's time to remind ourselves of our top three: Williams, Leclerc and Carlos Sainz. Goodbye for now then, but we are really just getting started. Make sure you join us again for Lights Out tomorrow. Schumacher je až devátý, to je dost mizerná kvalifikace, samozřejmě mohlo to být horší, ale v Monaku určitě chcete být výš a on jel na tři rychlá kola, takže si myslím, že na měkkých pneumatikách nepojede v závodě, protože už nemá žádnou volnou sadu. Takže předpokládám, že ani strategie určitě nebude ideální. Každopádně pro Romana to je pole position. S náskokem víc jak půl sekundy. Takže jsem to říkal, dominantní výkon. McLaren je furt vzadu. A Piastri překonává Russell a nechápu proč. Russell má prostě všechny dovednosti lepší jak Piastri a ten se prostě trápí. Nevidím k tomu důvod a v prvním tréninku jsem si myslel, že se konečně vrátil do formy, protože byli druhý a třetí. No ale zase kvalifikace mimo top desítku a tohle s ním opravdu nevypadá dobře. Poslední řada pro Alfa Tauri, tam se to dá docela čekat. Potom těsně Alfa Romeo, Ricardo poráží Puršiera. No a za mnou budou startovat oba dva jezdci Ferrari. A proper road race, and in the true meaning of the word. That's how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but we still race on those same public roads beside the Mediterranean. There is no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929. The faster cars of today ensure the 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A 2.1 mile lap here takes us around an entire country, yet never more than a few inches away from the race-ending barriers. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Williams lines up on pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Moving on to the rest of the grid, we have Sainz, Hamilton, Norris, Gasly, Albon, Mick Schumacher, Ocon, Oscar Piastri, Drugovich, Bottas, Stroll, Verstappen, Russell, Teo Porcher, Tsunoda, Magnussen, Ricciardo, and Liam Lawson. Which of these talented drivers will come out on top today?
We welcome once again to the commentary box Anthony Davidson. And how do you mentally prepare yourself for the rush of the opening lap? Well, the start of the race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get off to a clean start, and this is possibly the trickiest part of the entire race. So many drivers in such a small space, and finding your braking point into turn one as well. It's a testament to the driver's skill that there aren't more incidents. Okay, we've got that relief of having points on the board finally, so let's keep that form up and get another top 10 finish today, please. No, dámy a pánové, mohli jste vidět docela velké množství penalizací pro vícero jezdců, včetně Maxe Verstappena, který startoval 14. Takže tohle určitě neměl v plánu a tady se muselo stát něco nečekaného. Strategie, Já bych to udělal zajímavější, já bych to přehodil. Jak vypadá zbytek pole? Čina je na softech, Schumacher taky, takže asi nakonec si pošetřil Saru navíc, nebo možná pojede na usjeté, ale myslím, že to nebude takový problém, vzhledem k tomu, že jsme v Monaku. A to se zvědaví na Verstappena, co z toho udělá, protože já myslím, že se kvalifikoval kolik? Čtvrtý, pátý, tak nějak? Nevím, nebyl úplně, no, myslím, že jo. 10 pozic, myslím, že se, takže čtvrté místo. Určitě není dobrá vizitka. Takže já si myslím, že můžeme jít na ty mediumka a přehoďme to. Dáme mediumka na start, takže 15 kol a 12 kol. Na konci dáme softy. Ok, já myslím, že tak můžeme udělat. Uděláme trošku peprnější ten závod. Co palivo, nechme to tak, jak to má na, vymyšlené hra a jdeme na to. So our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of this lap. Jsme na konci zahřívajícího kola. Pneumatiky jsou důkladně zahřáty. Tak, teď se připravíme na start. To zarovnat. Málo se to přestřelil, dobrý. No. Všichni jezdci jsou na svých startovacích pozicích a jdeme na to. Máme tady start. Velmi svížný start, podání Romana Staňka a udržuje si první místo. Nějaké změny za námi nevidím. Jestli Ferrari spolu bojovali, ale Sainz se vzdal. Zatím žádné změny nevidím. Vzadu bojuje Haas s Alfa Romeo. Vidíme na minimapě. Každopádně to vypadá, že to je zatím velmi čisté první kolo v závodě. Dámy a pánové, tady se podíváme na start závodu. Tady vidíme, Roman Staněk se naprosto bravurně odlepil a Carlos Sainz tam hned vykukoval po druhé pozici, ale Leclerc měl lepší závodní stopu a udržel si pozici před Sainzem. Roman Staněk vede velkou cenu Monaka. Dámy a pánové, jsme v pátém kole. DRS už je několik kol povoleno. Každopádně rozdíl mezi mnou a Leclerkem je více jak 1,5 sekundy, takže on nevyužije DRS-ko, rozhodně ne v této situaci. Já momentálně se vzdaluji a snažím se nahnat co největší náskok. Dámy a pánové, právě jsme vstoupili do 9. kola a začínám se hodně vzdalovat Leclercovi. Myslel jsem si, že udělám nějakou chybu, ale je to snad půl sekundy každý kolo. Vypadá to, že ty měkké pneumatiky společně s tím těžkým autem plný paliva odcházejí velmi rychle a jejich výkon už padá. Já ale na konci závodu mám právě mnohem lehčí auto, takže předpokládám, že ty moje měkké pneumatiky budou v lepším stavu. Každopádně momentálně využívám toho, že se trápí a vzdaluji se jim ještě víc. Dámy a pánové, Leclerc je v boxech. My pojedeme do boxu v 15. kole. A stejně tak je v boxech i Mick Schumacher.
Albon zůstal venku, tak budeme doufat, že Mikovi se povede undercut. A hlavně záleží na tom, jestli bude zbržděn nějakým jiným pomalejším jezdcem. Těžko říct, ale vypadá to, že kolem něho... No, budou tam. Ale jsou daleko před ním, nebo daleko... Rozhodně využije aspoň jedno nebo dvě kola. Bude mít rychlejší auto. No, uvidíme, kdy pojede do boxu Albon. Albon je v boxech, takže tady Mick určitě nestihl Albona, protože on byl docela daleko za ním. Ou, ty kráso. Tak teď jsem se málem ošklivě rozsekal, díky bohu jsem to udržel. Podobný incident jsem měl ve Formuli 2. Ale ty to teda... Už jsem to viděl ve zdi, takže... Jsem rád, že jsem to udržel. Jak jsem říkal, Albon to udržel před Schumacherem. No a my pojedeme do boxu v příštím kole. Dámy a pánové, míříme do boxu. U Sainz 21 sekund, to bude těsný, ale až teď se slyším o Sainz. Se dostal před Leclerca, Leclerc tam byl zbržděn pomalejšími jezdci a teď Sainz využil nová 6 sekundový náskok na Leclerca, takže Sainz teď využil svého štěstí a teď to bude těsný. No, nakonec asi nebude Sainz nejrychlejší kolo, ale já mu to za chvíli přeberu a zůstáváme vedení. Dámy a pánové, tady se podíváme na souboj mezi Norrisem a Porschem. Tady Norris udělal chybu. Hamilton tam na něho útočil se zahradatými pneumatikami, protože toto je kolo, kdy Norris vyjel z boxu. No a tady na vnějšku se dostal přes Porschera, ten mu tam nechal prostor na vnějšku a zase radši vnitřní stopu. A nakonec toho litoval, protože se nebyl schopný ubránit. No a Norris jako jeden z mála v tomto závodě dokázal předjet v Monaku. Dámy a pánové, právě jsme zajeli docela jednoznačně nejrychlejší kolo. Bývá nám 10 kol, včetně tohoto, do cíle. A já si myslím, že to bude pohodlná cesta pro vítězství. Ne! Já jsem to zakřik! Ne! Roman Sáněk odstupuje! Ve stejným kole, co jsem řekl, že to bude pohodlná cesta pro vítězství, tak jsem dostal poškození. To snad není možný. Romanovi selhala motor a končí v závodě. Tady měl našlapnuto pro jednoduché vítězství a bohužel z toho nebude vůbec nic. They've done it then. They've won here in Monaco with an emphatic performance and a victory they can be proud of for years to come. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think? Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalize on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease. Looking at the podium, you can see that red suit, familiar to fans across the globe. A world-class win for a world-class team. Ferrari, do it again. Let's see what effect this result has had on the driver's standings. That lead at the top of the table has shrunk somewhat today. After an incredible day of racing,
Who is your driver of the day, Ant? Carlos Sainz would be my first choice for this race. He had excellent race stamina, giving him the opportunity to charge through the ranks. It's time to check out the constructors' standings. Ferrari continued to extend the gap at the top of the table. There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings. Been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next. No, dámy a pánové, nakonec Carlos Sainz vyhrál. Ale tady mi něco nesedí, že by tam zahrál v strategii roli safety car, protože co se dívá na ty výsledky, Norris je před Leclerkem, nevím, jak se přes něho dostal, ten byl před ním a v Monaku se prostě předjíždět nedá. Albon, pátý, ten byl, no nebyl, ten byl asi, někdo byl před Albonem, nevím kdo. Někdo byl před Albonem, myslím, že jo, startoval sedmý, jo, předal Gaso, takže Albon by dojel šestý, takže ok, u něho to dává smysl, ale dívám se na oba dva McLareny, tak ty nevím, jak se dostali tak vysoko, vím, že Schumacher byl před Piastrym určitě, když jsem odstupoval na trati, nevím, jak se dostal Piastry před Schumachera, hlavně George Russell, který startoval 15, jak se dostal na 10. pozici, to mi hlava nebere. Asi tedy jim poštěstil safety car a využili jinou strategii, ale všichni byli na jedné zastávce, tak nechápu, co se tam stalo. Každopádně tahle otázka bude nezodpovězená. Víme jistě, že Roman Staněk závod nedojel a nejrychlejší kolo měl o víc jak 1,3 sekundy před Sainzem, takže nejrychlejší kolo nezískal nikdo, protože jsem ho získal já jsem nedojel, takže ani ten bod to nebude. Schumacher nakonec 8, tak aspoň nějaké body pro týma, určitě to není ideální. Gratulace Norrisovi, nevím, jak se dostal z 5. místa na 2. A taky Sainz ze 3. místa vyhrát závod Monaku, to chce určitě potlesk. Každopádně já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Mně osobně se díl moc nelíbil, takže se nebudu zlobit, když dáte dislike. No a zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar.